Ahoj lidi, vítám tě u tohohle videa. Tohle to bude reakce na vaši tvorbu. A ještě předtím, než si půjdem na vaši tvorbu, tak se koukám na Počkej, což je můj nový track, který hodlám vydat. Já jsem Marin Ovej, no be on the next level, ty jsi plevel, tak se přejmí, ej. No be jede, more, počkej, no be jede, tak se more, dočkej, no be jede, tak ty more, počkej, ej. More, libej, dobrej, nejsi dobrej, tak nebuď dobrej, jsi ta prej, nebuď tam, more, hej, já už dávno nejsem, no pej, ty se more, vzdej. Ty se more, vzdej, bacha, už nada prej, nedává prej, předem odlem nahoru, jenom more k sobě, pičo bacha, já jsem tady, more, v téhle době, jsem tady, já jsem tady v nový podobě, no, oni jsou, oni jsou ops, oni jsou ops, oni jsou obice, chodte do pí, do píči, chodte, chodte, more, počkej, nevíš jak ten model je dobrej, ale počkej, fire je můj track, fire days, zapaduju nore cílu, fire days, zapaduju po fire se necháte jen tak na srance, prošťák, dovezu ti piču fíli, všechno je černý, ale můj fit more fighty svítí, vyrábět je EP, fire jako Charizard, fire, když já ten love fire, když se nenecháte jen srát, jedu po hrát, jako moro škára, jedu dál. To byl můj track. Doufám, že tady uslyším něco takového dobrýho. Měl jsem toho za 5 minut hotový, nevím, jestli to mám vydat. No, jde si poštit od týpka, co mi přišel e-mail. Čau Nopi, tuto je můj song Big Br. Hop a little bit on the air, but my shadow say, hold on with the way, but I'm free to pay, try to be the way, hold on with the way, but I'm free to say, hop a little bit on the air, but we should have air, hold on with the way, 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 hit it up with the ball, put it with the ball, switch my school to the ball, hold on with the ball, hold on with the ball, hold on with the way, hold on with the way, but we should have air, I like this day, but I'm free to pay. I love it all day. My name was your love, but you don't know why. You don't know why. To je vole, to je teda bracho, to nenávám bracho. Ty krávo. No super. Zajímavý jazyk bracho. Neslyšel jsem takový jazyk ještě. No, ok. Další je tvorba od Feona. Zdar Nopi, poslouchej se nějaké moje nové tracky na Soundcloudu nebo kdekoliv jinde. Já zkusím Soundcloud. Ty vole, ty tady máš 28 dní. Pusím si tvojí první věc úplně, co asi vydal. Nejdřív. Na Soundcloudu teda. Takový funk, chill funk. Oh, to je nice, kámo. Já to nebudu pouštět celý, sorry, ale podle mě máš dobrý věci, zkusím ještě něco najít tady. Takový chill funk, kámo. To je dobrý, kámo. Chtěl by to něco agresivnější, ale. Yes, bracho. Nice. Okay, další
je F/Slošarek. To bych asi neměl číst ten tvůj e-mail, nevadí. Song na reakci, čau. Tady posílám song na reakci, jdi dopředu, keep it up, zdar. Šlo si a vyvrhel. Zdravím, šlo si ho a vyvrhela, shoutout. Já si to stáhnu, snad mi to nezabere počítač, to bych nebyl rád úplně. Let's go. Tanči, tanči tu se mnou. Okay. Tanči tu se mnou. Tanči tu se mnou. Tanči. Tanči tu se mnou, brach. Song se jmenuje Summer Party Hymna. Okay. Tu se mnou, jen chvílu pouhou, jen chvílu pouhou, jen chvílu pouhou. Když se jim to docela robí, to je dobrý. Tanči tu se mnou, rudnutou touhou, rudnutou touhou. Rudnutou touhou, tanči tu se mnou, jen chvílu pouhou, rudnutou touhou, tanči tu se mnou. Fire, dobrý, jo. Tanči! Přijdu, slyším glok, glok, kolem mě jen hluk, hluk. Jak neklastu hop, skok, holky na mě čuk, čuk. Neliju si alkohol, ani preso do sody. Můj hudební styl, Bohemian Rhapsody. My dva kotě vypadáme, jako by jsme tu byli sami. Potom sexu tikety až na Baha. Když tančím, mám tebe vedle sebe, tak věřím, že se tu nic nepojebe. Když tančím, asi se mnou ty, odmítám všechny blondýny i brunety. Když tančím, asi se mnou ty, odmítám všechny blondýny i brunety. Tanči, tanči tu se mnou. Hej, takový kámo, no. Chlastej i se mnou. Jak jsem spálený, tak je to dobrý. Chlastám i s tebou, tanči tu se mnou. Rudnutou touhou, chlastej tu se mnou, jen chvílu pouhou, jen chvílu pouhou, tanči tu se mnou. Brkotým chlastám jako v tu hotu handle, cítím se jak kory, pokud trochu otevřená, rychle prsty do ní, nejsem na tyto. Kámo, něco mi na to vadí, kámo, nebo nevadí, jakoby, flow mají dobrou, flow je jakoby, sedí to do beatu, ale kámo, chce to nějakou něco, nevím. Jak já když dělám tracky, tak já nejsem střízlivý ve smyslu. Takže já když prostě něco zandám, tak to zandám hlavně z hlavy, že jo. Nemám žádný text. A tady jde docela cítit, vole, že to čtete, kámo. Ej pičku, zbal jsem jí na moje, že není tance, prostě se. No, teďka třeba. Jsem se vlnil, něco jako jazz, dance, tanec a žena. To jsou moje silné stránky, sex appeal na max. Jak proč Albrechta Jirky v tu hot tu handle. A to je něco jiného, to dělám na one take, no. Bych byl asi Harry, stejně malé pero, říkáme mu friendly. Všichni už tančí se mnou. On má dobrou flow, kámo. On ví, kdy má hitovat ten beat, aspoň že. Celou noc dlouhou. Jo, je to do beatu, no. Track se stal bombou. No, hlavně to pozadí takový ty. Tam je asi upravený hlas, ale to asi nedělali oni. Pojď, láhev už padnou. Jo, kámo, proč ne? A to je všechno, kámo, to jsou tři věci, co jsem vám chtěl pustit. Pustili mi tři věci prostě na e-mail, no. Nevadí. Pustíte víc věcí a bude reakce teďka na Kelena s Luka Brasim a Koučou. Takže se máte na co těšit, bude to velice dobrá reakce a vyjde to, nevím, snad co nejdřív, kámo, chci vydávat častěji videa, ale jsem prostě dejk. Tak nic, mějte se s kývo, čau.